Já ti to podržím. Kolik vám mám roku? Kolik vám mám roku? 10, já nevím. Co? Ale fakt ty se mi někoho připomíná. Dobrý den. Je tam. Dobrý den. Já už mám řízení, ale docela. Co? Už mám docela řízení. Ty vlastně nevidím. Já se uschválila za foťák, někdo nepozná. Stačí, že tě poznám podle toho. Ty to potřeba ráno. Co? Kdo to je? Jakou veverku? Jakou veverku mazánku? Hele, mazánku. To jsi ale už si, jo tady. Hele, vezmeme. Bych dal to tu česnikovou nemají. Jenže oni nemají. Tak sírovou, pikantní. Tady je. S česnekem. No jasně. Ještě jednu. 2 jo, s česnekem. No. A. No, napáčil si chceš. Sám dívat. Ty vole, tak to umí asi. Oni si to napáčil. Kolik máme? No, tak to jsme ještě tohle. Já myslím, že ale to je jo. To taky já nemyšl. Aha. Já jsem zapomněla vařičku. Já jsem si zapomněla zase hrábit doma, no. Bobek tam bude mít. Je ten podpatek. No. To vypnem. Ahoj. Já nevím, co